Tak dneska si zahraju hru Alien Fish Finger. Který jsme říkali Vetřelec ryba zadek, to byl český překlad. Akorát, že spíš to jsou nějaký vetřelčí rybí prsty nebo co. No, o moc chytřejší teď nejsem. Ale hrozně se mi to líbilo a bavilo mě to. Takže si to dám teďka taky na rekord. Já to teda moc neumím. Já jsem se asi nikdy nikam moc nedostal. Ale rozhodně si to chci zahrát. Takže tohle je nějaká ale vylepšená verze. Ten autor se k tomu ještě vrátil. Je to z roku 2011. On je to teda z roku 90 něco, ale 2011 ještě vydal poslední verzi. Trochu to tady vymakal, dal tam nějaký achievementy a podobně. No, začít medium. Tak doufám, že ty... Tak tady mačkám, nebude moc slyšet v mikrofonu. To nám trošku slabější, proč to mám tak nahlas? Aha, už vím proč. Tak to jsem já, přiletěl jsem a teď přijde první parchant, který ho sejmu. On nejde. Tam mám životnost nahoře, potom tam mám nějaký střely, ty si můžu vylepšovat. A když dlouho držím, tak hodím granát, to jsou ty fialové věci, těch pět nahoře. Tamhle je skóre, jak to, že mám 500, když jsem ještě nic neudělal. A tamhle ty tři človíčci, to už nevím, co znamená, ale uvidíme. Tak on asi vyleze, až když já půjdu sem, jo. Tak, když on umře, tak z něj občas něco vypadne, tohle vypadá jako T. Nějaký bonus. A já bych mohl zkusit, ale já myslím, že přijdu tou druhou stranou. Přijdou sem. Asi ne. Já tam nejdu. Já půjdu normálně tady, jak se má chodit. A myslím, že když hodím ten granát, tak v nějakém prostředí, tady v tom, v těchto koulích, to vyvorá díru. A myslím, že se tady můžu zranit, i když padám z velké výšky. Mě to podsouvá. Silná zbraň asi. To pojď. Mám poslech. Tady ale blbej. Co to je? Takový zvuky tam nebyly. Nic mi nedal. Tak tamhle něco leží. Tak. Pojď taky. Zahodil zbraň a chtěl zdrhnout. A je tady hodně... Tohle zbraň, tamhle se mi to zvětšuje. Nahoře vedle granátů. Asi, až když se to dozvětšuje do toho konce, tak se něco stane. Budu mít lepší zbraň. Ale jsou tady hodně skryté místnosti. Určitě tady někde bude. Co to bylo? Už se bál, že střílím. Teda, že padám tak z takové výšky. Takže já nic nevím. Já jsem to naschvál předtím vůbec nehrál, aby tohle bylo poprvé po 20-30 letech nebo kolika. Takže nevím, kdo kde vyleze. Ani... Tady asi nikdo nevyleze. Co to bylo? Vylezou oni nahoru nebo jsou blbí? Já myslím, že vylezou. Oni zase tak blbí nejsou, oni to jenom dělají. Další. To se ani nestihl všimnout, co dělá tady ten čtvereček. Umři, teď já tady řeším. Tak. Čtvereček dělá jenom body, jo. Co mi nezdá. Tady taky pustil asi zbraň. Něco tady bliká, jo. Tenhle blb neumí vylíst nahoru. On to ale zaručeně jenom předstírá, abych já tomu uvěřil. A pak, až budu věřit tomu, že neumějí chodit po schodech nahoru, tak najednou po nich půjdou. Já znám ty jejich triky. Jihi, jau, jau. Ty parchant. Zahodil zbraň. Tak, ještě zezadu do krku. Za to. Chtěl zdrhnout. Já už budu mít novou. Tady už nic nebliká, ale... No není. Tam asi nic nebude, přesto se tam podívám. Tady na té straně. Já nechci po schodech, já chci... Aha, ono tam ani nejde jít.
A co bych tam spadl, to asi přes tu skálu taky nepůjde. No. Takže teďka mám furt jenom tyhle plamínky a za chvíli budu mít něco lepšího, jsem na to zvědavej. Jau, parchant. Mňami, mňami, tady už asi nic. Jau, já jsem vystrčil hlavu zrovna a hned jsem přes ní dostal. A teď? No, vypadá to stejně, ale asi to bude účinnější. O, jsou to asi větší střely trošku. Pojď, neskrč, neschovávej se tam. Ty, on dělá jako, že tam není. Pojď. Potřebuji vyzkoušet tu zbraň, tak. Nic mi nedal. No. Já bych potřeboval nějakou životnost. Jo, to sbírám extra, takže E a R ještě. Ha, velký zelený parchant toho, když se střelím, tak mu upadne hlava. No, a tenhle umí po schodech, jo, tak to umí určitě i tamti. Tamty. No, on skáče možná. Tím skokem tam asi vylez. Tenhle zvuk taky neznám. Co to je? Životnost mi to dodalo. Tak to sem dej, když mi přines tu zbraň. Tady si vemu Ačko, to už mám. Tak a tady. To dělá zvuky. Hle, jo, aha. Já to ničím, tajná chodba. Já jsem tam chtěl hodit granát, ještě jsem to neudělal, že to bude zničit takhle ručně, zadarmo. To už prolezu, ne? Tak, tady je životnost. No, teďka mi to nedodalo. Já myslím, že mi jeden ještě chybí, ne? Tamhle jsou jenom body. No, tak já jsem myslel, že to bude něco. Hele, další. Cože? Ty jsou určitě nastavený na to, že když vylezu z téhle skrýše, takže oni přijdou. No, akorát mi přinesli další zbraně. Až to dozbírám, tak budu mít tam nějaký modrý. Někdo mi vlítne do zad, nebo nevlítne? Co tady můžu očekávat? Tady asi nic. Možná bych mohl takhle střílet do zdí, kdyby tady někde bylo něco. A. Tady něco je? Nějaká tečka? Ne, tečka mě nezajímá, zabít všechny. On je trefil, parchant. X, to už taky mám. Je to vymakaný, že? No, už zase leze další. Že i ty trosky z toho tady padají. Nejenom, že to vykousávám, ale že to vykouslá cihla spadne. Jo, takže tady to ohnivý mi dává životnost. Co ty tady řveš, prosím tě? Jsi tady v pasti, na mě nemůžeš. Tak, dej mi něco. Životnost. Tohle je životnost. Jo. Tohle jsou body jenom. Asi jo. Může přežít. Co je tohle to? Nějaký divný, nějaký mínus nebo co? O, žišmarja, to je. Jo, to je E, jak to bliká, já jsem to nevzal. Ber to. O, já se můžu otočit i takhle na obrazovku. Já si jo, E, to mi chybí. Ještě R. Pak dostanu asi život. Ještě by mě zajímalo, co znamenají ty tři panáčci vedle toho extra. To bude asi jenom nějaká dekorace. Ježiš velký.
Jo, on ho řídil. To byl robot. Ale počkat. Já když jsem na kraji obrazu, tak už se už mě ty výstřely neposouvají dozadu. Ale když jsem takhle na kraji, tak jo. Můžu do toho já taky vlíst. Nemůžu. To je podvod. Sem taky nemůžu, takže já musím jenom... musím jenom za ním. To není dobrý, bejt tady v té úrovni. Kam jsem se to prošel? O, ježíš, do té střely jsem vlez. Zbraň, ta se hodí. No, tady jsou jenom body, ale já to chci. A ty mi dáš zbraň. Tak. Mňamy a granát. Já jsem ještě nehodil ani jeden granát. To bych měl... No a pak to někde budu potřebovat a nebudu mít. Tak. Tady totiž udělám takový kolečko. Projdu. Vrátím se k té raketě a zase někam odletím. Ale nevím, co tady mám dělat. Asi mám všechny zabít. Protože dokud je nezabiju, tak se mi neodevře ta raketa. Já nebudu moct odletět. Tak, něco mi dej. Z hlavy teďka, jo. Předtím to vylítlo z těla. Granát. Doufám, že je mám do zásoby. Já zkusím jeden hodit. Dozad mi půjdeš, tak pojď, přines mi zbraň. Tak je hodnej. On mi nedal. Měl holý ruce, to je mě zajímavé, jestli tyhle ty s těma holýma rukama vlastně můžou střílet. A jestli se to vůbec pozná podle vzhledu. Sebereme, sebereme. Co je tohle? Nebude to nějaká tajná chodba náhodou? To víš, že bude. Já to vemu horem normálně, jako já to horem vemu. Už myslel, že ne. Já jsem se skrčoval, ale už. Sebral jsem nějaký písmeno, no nebylo to, co jsem potřeboval. Ježíš, ten pakuň vlez do... dolů k zelenému. A ono to vede ještě nič. On šel nahoru. No aspoň, čekaj, proč já tam nemůžu? On šel nahoru, protože jinam to nešlo. Aha, tudy se tam nedá dojít, jo. Já myslel, že jo. A nebo kdybych se tady odstřelil granátem, tady třeba takhle nahoru, jo. Sem, na tu červenou plošinku, jak by to... Tak bych se třeba zabil, to ne. Nejsem tady... Tohle je speciální výtah. Nejsem tady kvůli tajným chodbám. Takhle, ale potřeboval bych se tak, abych mohl střílet na druhou stranu. Teď budou oni padat. Prostě nepadají. Já měl dojem, že mě tady chtěli vždycky zabít. No jo, už jede. Jo, já jsem ho asi chtěl zabít, že jsem skákal dolů, ale to mě přizabilo právě kvůli té vejšce. A si ho nechám vyvíst až nahoru. Tenhle mi doufám neskočí na hlavu. Tak. Jo, ke mně. Ten celou dobu se na to těšil, až vystřelí. Ten blbec tam dělá. Ten hůl. Ježíši, pojď k nahoru, ne? Já tě můžu zabít. Co to? To je něco praská pode mnou. Nebo roste. Jo, to teče jeho krev. A teď kape dolů. To je vymakaný. No tak to teda jo. Tenhle blb tam bude tak dlouho blbnout, že sem vůbec nevyleze nikdy. Počkat.
Tamhle ten sloup vypadá na praskle, ten by šel rozstřílet možná. Jak se dostanu dolů? Tohle už vede asi zpátky. Nerad. Já chci dolů. Ty nemáš zbraň? On si ji sebral. To je drzej. To je vymakaná hra. Co kdybych tady na to hodil granát? Je to nějaký jako trošku opraskaný, bych řekl. Asi ne. A nebo tudy, že by se šlo nějak? Ne. Jo, tady, tamhle dole jsem to měl možná takhle přeskočit. Pak bych se tam dostal. No, tak to už tam nejdu. A já tam budu muset. Já jsem ještě neudělal to, co jsem měl dělat. Já mám zavříno. Jo, já to mám asi vyzbírat, ne vyzabíjet. Možná vyzabíjet taky. No, tak teďka tam musím. Bylo asi udělaný na schvál, abych to tam viděl, že se tam dá jít. No jo, tudy. No. Tohle, tyhle ty krychličky asi mám vyzbírat, což jsem si myslel, že mi jenom dává body. Ale myslím si, že je to to, že se to má vyzbírat. Co to z toho vylítlo? X. Tady vylítlo něco hnědýho? Nevím, co to bylo, ale vyděsilo mě to trošku. Kde se tady vzali? Oni nemají zbraně. Zase Ečko. Ještě pár zbraní by se mi hodilo, abych mohl mít tu modrou. Jo, už je odevříno. No, takže ty krychličky se musí vyzbírat. Celým levelu, abych mohl letět dál. Tak nasednu. A je to. Tak, jsem dalším. A tady už vůbec nevím, co se děje. Tady se budu jenom bát. On nemá zbraň ten druhý. Já to vemu tudy. Ani si pro ní nechoďte. Ani to neskoušej. On to zkusil. Aspoň mi hodil mi blíž. No, no ne, vlastně hodnej. Ale extra. Já to mám, potřebuji. Tak já to zase vemu asi radši tudy. To je něco... Padá. Něco tam padá. Jako déšť nebo něco takového. Tamhle je určitě tajná chodba. Tam se má nějak vyskočit. Zaručeně, že jo. Jau. On to sbírá. Tak pojď. Nemáš zbraň, to čumíš teď. No. Co tohle to tady? Sloup uprostřed ničeho? Zničím. Ještě je tam pixel. Jsou dva pixely. To tam nemůžu nechat. Tak, teď jsem spokojený. Mi někdo vpadne do zad? Jsem čekal, že mi vpadne do zad, a ne... Dopředu. Extra, to mám. Já mám už mám dvě čárky, sakra. No mě zlí. No tady nevím. Ježišimaria. No už mám jenom jednu. Ne, oni mi chtějí skočit na hlavu. Co je tohle to za divný světlo? Co tady tak cuká? On šel zpátky. To jsou schody, já myslel, že spadnu. Tak ale ty dostaneš. Zůstal čekat, je takový parchant. A životnost? Ha! Není tady ještě zbraň? Mám modrý.
jdu. Ale tohle už projdu. Jo. A dokonce se sem musí. Co to bylo za zvuk? Nějaký blabuňk jsem slyšel. Nemůžu na to vyskočit. Můžu. Hle. Ale k čemu mi to je? Asi potom můžu do dalšího obrazu skočit. No, tam nic není. Tak to nevím, k čemu to bylo. Ani to nezbírej. To je moje. Tak co můžu mít? Další zbraní je nějaká ohnivá jiná. Tak. Tak. Když se podívám dole. Tyhle ty bochánky jsou nějaký načatý. Já tam hodím granát pro jistotu. Utoču. No, trochu se to urvalo, ale to je asi normální. Počkejte, au, to nešlo. Jsem čekal, že mi to proletí nad pěšinkou a mě to lízlo. A když bych šel tady, tak bych vylezl tady nahoru, že jo? A to bych vylezl tady po schodech. To. No já to písmeno nenajdu. To R. Potřebuji R. Nutně. Já mám jednu čárku. Teď nevím, jestli když ji ztratím, jestli už jsem umřel, anebo jestli umřu, až když žádnou nemám a někdo mě klepne. Tady bych šel takhle dolů. A je to úplně k ničemu. Protože tady můžu ničit sloup, který k ničemu není, do prčic. Aha, takže umřu. Dobře, už to vím. Jsem se neměl vracet. Aha, do prčic. X, no. Tak tohle bylo zlý. Počkejte, já možná potom jsem mohl někam vyskákat, kdybych to správně rozstřílel. A no, teďka, když se vrátím, oni tady nejsou. Oni zmizli. No, tady je skála. Nedá se to rozbít. Nedá. A tohle se dá rozbít. Když se takhle udělal schody, tak potom bych mohl třeba takhle nějak. No, tím se mi to teda nedaří. Tak to by asi nešlo. Tak to je asi jenom opravdu na to, abych to prolez. No. Ježiš, co to je? To nejde zničit. To není dobrý, jau! Zezadu parchat. Ať ani nemá zbraň. Pěkně, pěkně. Ty děla si střílej kam chtějí, anebo do nějakých úhlů. Dolů přímo pod sebe. Je, kam chtějí. Střílej kam chtějí. Ahle, to se dá zničit. Ježiši Maria. Jsem se zasek, nevěděl jsem, jestli doleva nebo doprava, tak jsem stál na místě, to je nejhorší. No, a tady umřu. Au. Tak to bylo rychlý. Já jsem pustil zbraň. Ne, já ji nechci. Já chci pryč, já chci pryč. Puste mě. Zabít. Uf, žiju. To nechci. Dává mi to aspoň body. Dává. Pryč. Fuj. On skáče v leže. Nebo v sedu. To je blb. Co to je, proboha? Co to je za agenta? Tak pojď. To je mále kadenci, jau.
Mám takový pocit, že se tý... No, takže už vím, co jsou ty obrázky mě vedle extra, jsou moje životy. Mám jenom jeden. Prčic, to nemůžu tam takhle líst. Musím číhat, jestli někdo nevyleze. A hle. To je tajná chodba, nebo se tudy musí? Se nejdřív podívám sem. Co to je? Bude to po mně střílet. Jadu pryč, jadu pryč. Tam se musím asi prokopat. A tamhle nahoře je něco. Granáty a něco. A proč já jsem se mohl dostat sem? Tajná chodba? Jestli mě to zabije. No, vypadá to jako tajná chodba. Jau. Cože? Počkat. Asi to UFO mi zničilo moji loď. Co se to děje? Mě to zničilo loď a co teď? Nevím, co se děje, ale ještě žiju. Ne. Ono to vystřelilo, ta zelená nestvůra. Hry mi nedají, prostě ne. Něco? Vypadá to, že ne. R? Oni mi dali R. Co to je? Extra. Aha. Ono mi to dá život. Což jsem věděl, nebo tušil. Ale ono mi ho to dalo, že mi ho to jako dalo člověka. Já jsem toho člověka musel sebrat. A teď mám život. Zajímavý. Já jsem se nemohl rozhodnout zase kam. Proč jsem? Jsem nemusím. Potom můžu chodit? Ach jo. To byla asi životnost. To nikam nevede. Asi musím zpátky, tohle nevím, k čemu tady bylo. Ale ten hezký pád, to nepřítele, za to stál. Já musím asi na druhou stranu. Jsem myslel, že si to UFO nechám na pozdějíc. A teďka nemám nic. No tak sem taky nemůžu. Já potřebuji... Prčic, to asi nemám dělat tohle. Já jsem zase zakysnul. A nevím, co mám dělat. Tady ta opičárna tady přece nebude jenom tak. Abych tady šel po schodech nahoru a pak nic. No samozřejmě, že není jen tak. No ale jak se tam někam dostanu? Nemám tam tu spíš slíst dolů. Co je tohleto? On skočil do vzduchu. A nedopad. Už dopad? Asi jo. Co s tím sakra? Jo hele, já jsem vyskákal. Tam nejdu. I když tam jsou nějaký věci, které asi potřebuju. Já tu. Proběhnu to. Dobrý.
Tamhle nemusím na tu věž. Tak tam radši asi nepůjdu a tady půjdu vnitřkem, to bude bezpečnější. Tam někdo šel nahoře, já jsem ho viděl moc dobře. Víš, ono to opravdu někam vede. Co to je? Tak, musím tudy. Pojďte, pojďte na porážku, tak. No to taky. Tak, tak, zahoď to, umři. Si to pozbírám hezky, já chci ještě vidět tam ty další střely, než úplně umřu to. Nemám nic. Ty nemáš zbraň. Tudy vylezu? Vylezu. A tak já si to seberu. Co se stane? Body se staly. Ježíš, zase je to tady. Oni bouchají. Pojďte trošku dolů. Já nechci skákat. Umřelo. Ono to umřelo. Já to dostal. Parchanti, jste mi zničili loď. Jam. Teď si to tady vemu. Ačko, xko. Zajímavé. A nevím, co mělo teda znamenat tamto, že mě to nějak teleportlo k té lodi, když jsem zrovna někam padal. No, bylo to divný. Ježišmarja, oni mi skočí dozad, oni mi skočí dozad. Radši jsem se vrátil. A sakra, to nebylo dobrý. To bylo úplně... úplně špatný tohle. Chodit v nepříteli, to je nejhorší, co se může stát. Jsem si myslel, že nejsou všichni mrtví najednou. Ale zase se tam roztejká ta krev. No. Rychle pryč, náhodou někdo půjde dozad. S tím musím počítat. A s těmahle budu počítat radši tady. Jou, já jsem s těma počítal, stejně mi to nepomohlo. To je nějaký výdržný, ne? Teď mám dobrý střely, co to teď vymýšlí? Do prčic a dokonce dvakrát mě trefu. Já začínám mít problém. Jestli tam ty další střely nebudou nějaký zázračný, tak teda nevím. Asi jsem to měl udělat nějak takhle. To by bylo bezpečnější. Tamhle A, to nepotřebuju. Ani nevím, jak bych se tam dostal. To ale vypadá, že tam jsou ty hory, přes ty přece nejde, ne? Musí ze spoda to vzít hlavou. Možná. Co je tohle? Taká střecha. Tady je nějaká divná zeď. To je všechno neprůstřelný. Počkat, počkat. No, když spadnu dolů, tak tam už to průstřelný nebo průchozí bude. Aha, to je výtah. Takže on mi teďka skočí na hlavu. Jasně. Tomu rozumím. Tady musím rychle zabít. Naštěstí se mi to povedlo. Jau, já mu skočím do střely.
pajolu. Pojď dolů, ti říkám. Na mě ne, jau. Žešu, ty seš. Nemohu si skočit přede mě, tam kam střílí. Pane bože, já myslel, že spadne jak tupec takhle rovně dolů a ne, že skočí obloukem na mě. Ježíš, to jsou nepřátelé, abych jim všechno vysvětloval. To je vymakaný s tou krví, jak teče dolů. Zajímavý. Se vsadím, že tohle v té původní hře nebylo, co jsem hrál námize ještě. Tady můžu jít po tomhle? Můžu. Neskoušejte na mě nějaký triky. Ne, já si tady počkám. Tak. Nová zbraň. Jo, jsou pořádný střely tohleto. A že by ho to nějak vraždilo na jednu ránu, to se říct nedá. Co to je? Jaký teleporty, jaký lasery? To mě zabije. To nemůžu teďka zkoušet. Když mám novou zbraň zrovna. Prčit, co s tím? S to bojím. No, musím to vyzkoušet. Třeba to nic neudělá. Počkat, nemám nějaký klíče nebo něco? Jak to, že jsem to otevřel? Otevřel jsem to. Co je zase tohle? Můžu mu házet granáty na hlavu. Hele. Tady to prolítlo. Ta střela. Tam je děura. No jo, tam je děura. Já mu hodím granát na hlavu. Nevím kudy. Ale propadlo to tam. Počkej, to zkusím takhle teda. No. Ježišmarja. Dík tomu. Ježiš, ty seš taky. Dobrý. A bum. Půjdu kousek dál, abych to nehodil do zdi. Mám ve zvyku. Ježiši Kriste, no tak to se může stát jenom mě. Taky blbě. A to nejde. No, takhle jsem to měl dělat celou dobu úplně od kraje. No, teď mi došli. Sakra. To umřu. Prčíc. Ježiši, on mě zabije úplně zadarmo. Ne, oni z toho ještě vyskáčkali další. Exit mi tam bliká. Tři životnosti. To je jako, že exit tady nahoře, jo? A co je tam tamhle? To byl boss asi. Tam je něco hezkýho, no, to by mi dalo určitě životnost. Tudy mám podle nich vylíst. Já jsem ani nenasedl do rakety, no, když ona byla zničená vlastně. A kdybych zabil to UFO, tak by mi ji nezničil. Samý otázky. Ale tohle mi něco říká. To si nějak pamatuju s těma bleskama. Ale to je asi tak všechno, protože vůbec nevím, co se tady dělo. Tohle robota jsem si teda vůbec nepamatoval. No, ty mě tady zase budou vraždit. Hezky jsem to vykličkoval. Tady k té další zbraní, k té upgradeované se asi už nedostanu. Mám takový pocit, když nemám žádný život. Tady bude zase nějaký boss, pokud budu mít to štěstí, že k němu dojdu.
bude můj osud. Ten dostal naklepáno. Ečko mám milionkrát. Potřebuji R. R mě zachrání. Dostanu další život. Pojď dolů. Říkám ti, pojď dolů. Ne, sedni si, pojď dolů. Tak tupej, nerozumíš česky, pojď. No já už jsem daleko, už se nemusíš tam skrejt. Ježišimar. Jo. Máš štěstí, teď tě jenom normálně zabiju, protože jinak bych tam šel a hodil bych ti tam granát. Tady se může jít určitě nahoru, tam bude něco tajného. Asi ne. Něco tam je, ale tajný to asi nebude. Ne, vypadá to, že ne. Je radši rychle pryč, tady málo místa na manévrování. Tady ho taky moc zrovna není, ježišimara, on vyleze dveří a další. Já to přežiju. Fuj, tak oni lezou ještě ze dveří, sakra, co se tady ještě dozvím. Ne, tam jsem nechtěl, jsem dopad. Tak chodím někde nahoře, tam mi nevadí. Tady ze zad, do zad mi asi nevlí. Co je zase tohle? Ježíš, granát, cizí granát. Já mám taky granáty. Ale už hoří, už hoří, už doutná. Chcípnul, teď z toho vyleze člověk, že jo? Už známe. A další už nepoleze. Co ještě otevřel dvířka? Tam je děura. Tam je životnost. Nebo bych do toho nasednul, to asi ne, když to pouchlo. Ježíš, tady je prkno nad hlavou. Já jsem nemohl vyskočit. Kam jdeš? Umři. No, konečně to pochopil. Potřebuji R, dejte mi R, a on tam hodím granát, doufám, že toho nebudu litovat, že pak nebudu potřebovat nikde. To mě obejít, to jim to tak ublížilo. R, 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 R. No ty nemáš zbraň, tebe se bát nemusím. Že R, haha, život, seberu si člověka. A ještě jedno R, dokonce dvě mi donesli, jsou jen hodný. Tohle je životnost. Tak. Počkám, jestli nikdo nepůjde do zad. Ne, oni půjdou do čela. Ha, tenhle je dobrý, jak řve. Řve tak dlouho, dokud nedopadne. Co si to dovolí? Už drá. Mu to seberu, aby si to nemohl vzít. Je, to jsem nechtěl, ale dobře. Mě to vyexpedovalo na kopec. A to si tady nechám, takže životně, kdybych se tudy vracel, ať si to pak seberu. Fuj. Parchante? Tak. Zbraň. Ale já se možná k té zbraně ještě dostanu. Co je tohle zase tady? Ušel pryč? Ještě že tak, protože nahoře někdo vystrkoval nohu. Ale zase zales. To bych jim tam šoupnul granát. Já to zkusím. Jau! Jsem se hodil na hlavu. To nebyl dobrý nápad. Prčic, co teď? Jsou tam moc... Nebudu házet další, ne, to je moc nebezpečné. Radši tam hodím sebe. No, to nevím, jestli to je moc bezpečnější, ale zatím žiju. Zatím dobrý. Čau. To byla moje blbost, že jsem se neskrčil.
Mohl bych si dojít pro tu životnost, to je tak daleko. Zase ro, třetí ro v řadě. Jako nevím, jestli v řadě, ale hodně rychle za sebou. Je, zase tady ty střílny, ty nemám rád. Počkám. A teď oni skočej, tak. Teď udělali přesně to, co jsem čekal, že by měli udělat. Tak se mi to líbí. Nemám rád tohle, co nejde zabít. Ještě ke všemu, když nevím, jestli mám jít doleva nebo doprava. A určitě mám jít doprava. Počkat, zase ještě podívám tady, co je vlevo vlastně nahoře. Tam je životnost. Jedna nebo dvě. To by se docela stálo za to. Já to zkusím. Ne, tam se nedá dostat. Dá? Ale to já už mám plno? Ne, teď mám plno. Nemůžu ještě? Hele. Já jsem tam mohl i tudy, jo. Ukažte mi to. Musím nejdřív skočit a pak dát doprava. Ne, to bych se tam musel nějak asi odstřelit granátem možná. Co to tam letělo za rok? Neletilo, ono je to tam furt. Ta tajná chodba, to je další rod, to nepotřebuje, životnost má plno. Tak hledá kvůli bodům. Tak teď já to musím nějak chytře proběhnout. Jsem schovanej. Tak teďka ještě nahoru. Nahoru ne, dolů. Uf, teď vlítnou nepřátelé. Se tenhle je robotický. Já nechci být takhle nahoře, to je blbý, to je nevýhodný. Já potřebuji dole, abych jim střelil do nohou. Po mně hodil zbraň? Už mu nic jiného nezbylo, než jí po mně hodit. Co? Já jsem si říkal, že jsem ho neviděl umřít. On tam byl schovaný mezi mrtvolama. To jsou takový parchanti. Tohle všechno způsobil, no, dvě čárky. No. Jinak by to bylo úplně v pohodě. XTR. Co se to děje? Pryč. Tady je bezpečno, tak. Hezky z dálky a takhle trošku pryč. A my se furt přibližujou. Granáty, co to tam mází ty granáty? Z nějaký voka. Můžu jít dolů? Můžu. Je tady něco? Vypadá, že ne. Co je tohleto? Aha, no to vede dál. Je tady něco. Životnost, no. Tak se mi to líbí. Nevede to dál náhodou. Náhodou ne. Takže musím přes granáty. Si tady ještě sbírám. Jak to, že tam vyšel další? Když už jsou tady všichni mrtví. Jau, to má velký dosah. Já jdu pryč. Oj. Tak znova. Dobrý. Ah, to je nějaká raketa. Budu startovat. Někdo vyleze do zadne a tam nemůže, tam už se všechno vymlá. Může, parchant! Já se bojím, já se bojím! Jo, ne, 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 doprčíc! Když to má ten blbej posouvák dozadu, jak střílím, to mě zradilo. Kdyby to nemělo, tak se to nestalo. No, poslední život, další R. Prčic, taková škoda. Já se ty další zbraně nedočkám, chybí mi asi 3 nebo 4 pušky. No a už je tady boss. To vypadá jako boss, to jsou dva. A navíc já můžu takhle utíkat, tak to bude asi v pohodě, ne?
Granáty už nemám. Se jeden střílí a druhý. Oni střílejí oba, sakra, teď už to bude horší, já jsem nečekal, že vylezou. No tohle je takový trošku podvod, když utíkám za obraz. Ale ona mu bouchla noha, ploutev. Už je po něm. To asi nebyl boss. Extra, ještě E. Vejtah. Radši se otočím. Tak. No, otočil jsem se dobře. Tenhle mě nesejme, mám dost životnosti, parchante. Ty parchante jde. To je šmit, to je takový šmit. Já nevím, kde je školej. Teď já musím na ten druhej, sakra. To neumím. Fuj. Jo. Ty chceš vyjet nahoru? Ne, to je zase ten blb, který neumí vyjet nahoru ani... Jo. Podívejme se, co to tady zkouší. Tady budu dlouho teda, jestli ho chci takhle vraždit. Jo. To by bylo lepší, kdybych ho tady jako nechal. Jsem si říkal, tady jsem v bezpečí, když tak jenom vyskočím nahoru. Jenže já furt nepočítám s tím, že mě to odsouvá. Takový dojem, že dřív to neodsouvalo. No, mám tři čárky. Tady mě budou skákat na hlavu, že jo? Nic? Yeah. Radši pryč, já tady na ně nebudu čekat. To není dobrý, to není dobrý. Už to zahodil, dobrý, tak. Mám zbraň, mám životnost, tady je životnost. Tak, teď je můžu zabít, co to mám za ufa. Já tyhle blbce tam nechám radši. Radši pryč. Ježiš, tohle vypadá jak bosovsky. To jsem nemohl vykrejt. Někdo přijde ze zadu, to je jasný, no jo, já to věděl. A je znám. Do hlavy schytal pěkně. Já taky, sakra. Parchant zahodí jednu zbraň a jde si zpátky pro jinou, pro cizí klidně. No, dvě čárky. Tam jen tak prošacoval, jestli náhodou tam něco nebude. Mám takový dojem, že za chvíli chcípnu. Hele, auto! Já mu ho ukradnu a odjedu. Ty nemáš zbraň, se tě nemusím bát, dokud se mě nedotkneš. Já jsem chtěl to. No, nechtěl vlastně. To jede samo. Přejedu. A hele. Mám novou raketu. Hřvi. Měl jsi mi něco dát? Nasednu a jedu. Je. Aha, oni tam vylezli až. By tam normálně asi nevylezli, když je to takhle zastřelilo. Paráda. Tak tady jsem určitě nikdy nevím, jestli byl. Já jsem se ani ještě nerozkoukal, jsem chtěl skočit tady nahoru, nahoru. Ono to jde? A hned tady vlítnul někdo, kdo nemá ani zbraň. Takhle. Vypadá jako tajná chodba. No kam teď? Kde se tam vzali? To nebylo dobrý, jsem se zranil.
Bytečně, ale tyhle ty nemají zbraně. Co to je? Co to dělá? Neskákejte, jenom se nechte zabít. Teď si vemu X. A nějaký granát. Co vy dva dole tam? Vymýšlíte. Pojď nahoru. Vystrč hlavu. Nikam nevede. No, tak nevím, co to mělo znamenat. Hele, život. Jsem dostal, už jsem sebral extra, jo. Ani nevím. Tak nevím, co to mělo znamenat, ale dobrý. Tak asi mám jít doprava. Co pak tohle je? Nějaký... Jau! Taký teleport jsem myslel, oni jsou nějaký dveře pro blbce. Au! No, zase jsem se tam vycukal nahoru. No prčic, už bys mohl umřít, ne? Co to je? Tomu říkají pořádnou zbraň, upgrade low, že mám. Hlavně neskákejte na mě. A nestřílejte. Šmaré, jsou nějaký zlí? Co s ním mám dělat? Ježíš, já jsem mu šláp na hlavu a tím jsem umřel. Tam zase byl zakleknutý, vypadal jak mrtvola. To je jejich největší taktika. Někam si lehnout a dělat mrtvýho. Level 5. No, první pokus. A no, první pokus asi dobrý, bych řekl. Zkouší to ukládat. Asi se mu to povedlo. Co tady ty achievementy, ještě se podívám. Level 6. Level 3. 4 kills, 1 granát. Cože? 2% jsem dostal. Jsem získal. No proč tady jsem tady na straně 2? Já chci být taky na straně 1. Není to nějaký buglí. Mně to zdá nějaký buglí. Teď to hned přeskočí na druhou stránku. No nic. Tak to by byla hra. Vetřelec, ryba, zadek. Správně přeloženo do češtiny. Super hra. Akorát mě tam trošku štve to, že ten pandulák, když střílí, tak ho to odsouvá. A to mi kazí taktiku. Vždycky chci někam potom uskočit a nemůžu, protože už jsem jinde, že vyjedu na kopec nebo někam pod střechu. Ale jinak je to super. Tady na ty achievementy se ještě musím podívat, protože předtím jsem to zkoušel. A normálně to... Normálně to fungovalo. Ještě jsem si nějak stránkoval. Tady ten spodní achievement je zajímavý. Jak dlouho dokáže nepřítel řvát? Aspoň myslím, že nepřítel. 44 sekund, což je 0,4. Bych řekl, že to je nějaká tečka předtím. Takže ani ne sekundu. To myslím, že ten jeden řval docela dlouho. A tady je jako 5 sekund a půl, jo. To bych chtěl teda vidět. Na to je nějaký divný, na to se budu se podívat. No. Tak jo. Tak zase příště u něčeho dalšího.